Strana 14, cvičení 2, přečteme si zadání. Přečtěte nahlas a vypočítejte. Takže nahlas čtu. Ke kterému číslu přičtu 25 tisíc, abych dostal součet 48 tisíc. Tak jak já si mohu pomoct? Sčítání v tomto případě pomáhá odčítání takhle ze zadu. Takže jako 48 tisíc minus 25 tisíc, zjednodušeně 48 minus 25, 48 minus 20 je 28 minus 5, 23 tisíc. 23 tisíc. Tak, od kterého čísla odečtu 6 tisíc, abych dostal rozdíl 30 tisíc? Takže tady je odčítání, to mi zase pomůže sčítání, takže už zjednodušeně 30 plus 6 a je to v tisících 36 tisíc vidíte 36 minus 6 hm, tisíc rovná se 30 tisíc tak teďka vám chvíli dám náskok přečetli jste na hlas a jak si pomůžete je tu sčítání takže vám pomůže Očítání. tak 79 minus 45 minus 40, 39 minus 5, 34 tisíc. Tak, tady máme zase jiný typ příkladů. Jojda, 97 tisíc minus které číslo rovná se 31 tisíc. Tohle je jediný. Případ, kdy si odčítání pomáhá samo, takže 97 000 minus 31 000, to se rovná 97 minus 31. 66 000. Jo. Tak, a teďka 50 000 plus, co rovná se 53 000, to si ani nemusíme moc dvakrát pomáhat, to se rovná 3 000, ale kdybyste to chtěli, tak zezadu. Takhle odečteme 53 minus 50 a rovná se to. Tak, a teďka 76 tisíc minus kolik rovná se 33 tisíc, nechám chvíli na vás. Pomožte si. Tak, zjednodušeně, takže 76 minus 33 minus 30, 46 minus 3, 43. Tisíc. Tak, a teďka si na chviličku přerušte video a vypočítejte se si tohleto. Já tady zatím smažu tohle, no a tady to trošku přepíšu. Počítáte? Opravdu? Nebo čekáte? Tak, jestli jste počítali? A měli jste vypnuté video nebo pozastavené, tak se podíváme na řešení. Nejdřív ty příklady, co jsme počítali společně. No a teďka vy, tak tady, vám to po, tady jste si jak pomohli. Takhle jste to odečetli. Tady jste si pomohli takhle, že jste to odečetli. A tady jste to takhle odečetli. Bezvadny. Tak zase jistá typologie příkladu, která nám pomohla procvičit pamětné sčítání a odčítání do 100 000.